Business Institute jako takový jsem našel na webových stránkách, kde jsem si dělal srovnání mezi jednotlivými školami a doslova u Business Institute mě zaujal pestrost a kvalita profesorského týmu. To, že škola patří k mezi největším v České republice, hrálo také svoji roli. Vybral jsem si program Management ve zdravotnictví, Management a řízení ve zdravotnictví. Bylo to především díky tomu, že ve zdravotnictví sám pracuji a cítil jsem potřebu doslova nasát, získat nové informace, které bych použil pak při práci. A to se mi i podařilo. Pro mě osobně největší přínos byl použití, možnosti použít získané poznatky doslova druhý den v mé manažerské praxi. Kvalitu studia hodnotím velice pozitivně. V tom ohledu, když jsem měl možnost diskutovat a konzultovat dané témata s odborníky ve svém oboru. Lektorský tým považuji za velice fundovaný. Našel jsem řadu odborníků. Byl jsem rád, že řada jmen, řad profesorů má publikační činnost, rozsáhlou publikační činnost. Jsou to vědci, profesoři. Splnilo to moje očekávání. Rozhodně ano, Business Institute bych doporučil každému, kdo chce uspět v dnešní vysoce konkurenční době.